Čau, já jsem Jirka a vítám vás u dnešního vlogu, kde si půjdeme konečně složit můj nový počítač. Tenhle počítač jsme skládali s gamerem už nějakou dobu, hrozně dlouho jsem se s ním o tom radil. Hádám, že to bude tak čtvrt roku, co jsme to celý dávali dokupy a co jsme postupně vymýšleli, co by tam asi tak mohlo být, dokonce jsme na nějaké komponenty i čekali. Já jsem si udělal takový seznam na Alze, kam teďka půjdeme. A protože s Alzou dlouhodobě spolupracuju, jak všichni mi diváci víte, tak na koho jiného bych se měl obrátit se stavením počítače než na ně. A já jsem měl jediný takový problém, a to je to, že já už jsem si koupil dvě grafické karty, GTX 1080 Ti, což jsme se shodli s gamerem, že by mělo bohatě stačit na 4K hraní a 4K videa, na který chci právě přejít, jak už asi víte. No a já teďka potřebuji zjistit, jestli ten case, co jsem si vybral, a jestli ta základovka, kterou jsme společně vybrali, jestli bude dostačující. Tuhle tu funkci klasicky Alza má na webu, vy se na to můžete tam zeptat, mají tam dokonce nějaký support, který vám na to může odpovědět, dokonce celého průvodce online, který vám pomůže takhle se složením počítače, kdybyste náhodou nevěděli. Určitě se mě neptejte, jaký počítač složit, já na tohle nejsem odborník. A dokonce ten počítač, který tady dneska uvidíte, tak je hodně extrémní, protože přece jenom moje nároky jsou úplně jinde než klasického hráče. Já potřebuju natáčet, u toho zároveň hrát tu hru na plný detaily, nejlépe ještě VR a 4K, takže to, co dneska tady bude, tak je fakt monstrum. A vevnitř by na mě měl čekat už Martin, který mi pomůže se složením celého počítače a namontování těchto grafik do něho. Už se těším. Čau. Čau. Jirka. Martin. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, poslal jsem seznam. Ten jsem poslal online, viděl jsi ten seznam? Jo, ten jsem už pozeral, ten je úplně v pořádku, len teda ještě na ty grafiky čekáme. Tak, a grafiky mám tady a ty bych tam potřeboval taky namontovat. No jasně, to není problém, to tam dodáme a vlastně můžeme mít hotový počítač. Tak to uvidíme, jak se to montuje. Ale prostě nechodí nikam za čáry, jo? Tak. Ne, pochodně. Jo? No a toto už jsou vlastně celé montáže. Wow, super. Tak. Teraz se pozrám, že tam vůbec máš grafiku, ale ne? Vypadá tam, že tam nějaká je. A vy to umíte i zažehnout, že? Aby se to rozjelo, to první zapnutí, dokonce se tam člověk může objednat i, že tam nainstalujete už nějaký první programy. Už by to asi malo být na tvém počítači. Fakt? No tak super. To si můžeš i rozbavit. Takhle, dneska ta grafika je dost velká. Jo. Fakt, to jsou šílený krávy, že? Jak dlouho vám trvá složit jeden počítač? Záleží od komplikovanosti toho počítače, ale tak priemer nějaké ty klasické naše skladové zostavy, které se stavují, tak je to nějakých přibližně 30 minut. A tenhle třeba ten můj, tak to taky tak? 30 minut nebo komplikovanější? To je víc. Já mám fakt radost. Tak mám radost. To je fakt, když sleduješ Ježíška při práci, ne? Jaký balí dárek. Chceš s tím nějak pomoct? Tak se to chce, můžeš. Zmestíš to vůbec do toho auta? Jo. Čo, tak já půjde pešo. Nic, já jdu dál makat. Martě, máš to tam u toho děkuji ratníka, ti moc. O tom ví, ano. Takže, jo. Děkuji ti moc, díky za složení, díky za pomoc s konfigurací. Díky moc, měj se, čau. Hrozný sympatiák, co? Adame, tady máš batol, keby metro je tam. Se to tam nevejde. A já jsem... Možná jsem si mohl doma vyndat tu mikrovlnku, co jsem si pořídil. To tam prostě nevejde, kámo. To jsou tak velký monitory, že se tam nevejde. A to ještě nemáme ten počítač. A jdem pro ten počítač a pak tam musíme naskládat nějak znova, jo? No, tak půjdeš MHDčkem, Adame. Nedá se nic dělat. Dík. Já si jdu pro počítač.
Těžký jak prase. Nazdár. Nazdár. Adame. Pojď se, já zrovna potřebuji tvojí pomoc. Teď vážně, pomož mi prosím. Moment pravdy. Ty kráso. Jakože nic teďka. No, můžeme jet? Máme to hotový. Takhle, teď je večer. Teď je večer. Já jsem se potkal s Michalem, se svým kámošem, který mi má pomoct se zapojením počítače. A neuvěříte, co se mi stalo. Vzal jsem si sebou novou kameru, ale já jsem si zapomněl vzít SD kartu. Hlavně, že jsou tam dva sloty na dvě SD karty a já si nevzal ani jednu. Nevadí, mám iPhone, takže tohle ten zbytek natočím na telefon. Bohužel tím pádem ta kvalita bude prostě horší, protože prostě čas nás tlačí, Michal už nemá zase zítra čas, aby mi s tím pomohl a přece jenom u toho prvního spuštění chci, aby byl někdo, kdo tomu rozumí víc než já, což znamená víc než vůbec. Každopádně, dneska nejenom, že si ukážeme poprvé můj nový počítač a zkusíme ho teda zapnout, ale poprvé uvidíte, jak vypadá moje studio. Tady za těma dveřma je moje studio a je tam dost velký nepořádek a není to vůbec vybavený, jenom jsem tam naházel hrampádí. A hlavně tady je Michal! Nazdar! Čau. Michal dneska pomůže se zapojením a jinak sledujte to lidi, sledujte tu stěnu. Tohle bude moje nový pozadí ve videích, kde tady mám stůl, obrovský, přes celou délku. 80, ať se vám, Michal mi doporučil, udělat 80 stůl, jinak toho budeš litovat, takže udělal jsem 80 stůl. Uvidíme, jestli toho nebudu litovat. Ne. A takhle, když tady budu sedět, tak to bude samozřejmě trošku zazumovaný. A tady za mnou bude tady ty desky. Chci na to namontovat i televize a další věci, co nás čeká v dalších videích. Každopádně, teďka, co budeme dělat dneska, je sestavovat počítač. Počítač máme tady, já už jsem to vynesl, abych vás nezdržoval a nezatěžoval zbytečnostma, aby hlavně ani Michal nemusel to tady tahat. Každopádně, tady je krabice, tady jsou tři monitory a tohle je prázdný. To jsou jenom kabely a věci. A byli jsme i nakoupit. Koupili jsme tady další věci, které budeme dneska potřebovat. Včetně nějaké myši, klávesnice pro gamingové a kabelu. A zapomněli jsme prodlužovačku. Ty máš prodlužku doma. Takhle, zapojíme jenom dva monitory a jeden počítač. Na to tam zásuvky jsou. No, ty jsi od bavoráku, ten na to jde úplně ideálně. No, my jsme jak pat a mat, ty vole, že jsme ani nezapojili počítač. Tak, do počítače jsme se dostali. Teďka musíme propojit ty dvě grafiky. Takhle, my se vám přihlásíme, až to budeme mít propojený všechno kabelama, nebo až budeme vytahovat tady další monitory, což budou další věci, které tam musíme dát. Začínám mít strach, že se mi ty tři monitory na ten stůl... To se tam vejde. Jo? Krásu kamo, já nevím, já tě nevím. Kámo, je to tak velký, že já to ani na ten telefon nedám, chápeš to? Když budeš u toho pak takhle sedět, tak prostě to máš takhle všude. Tenhle nemůže být takhle na výšku. Jakože bych tam měl co čet? No, vlastně. To vypadá, kámo, to je, Ježíši Kriste. Ježíši Kriste. Já vůbec nevím, že máme spáně to SLI. To je v pohodě. Co mi řekneš na moje zrcadílko? Čumíš, co? Hele, vybírali jsme to s gamerem. Gamer říkal, že je dobrý, že to je trošku diskotéka. Jediná věc, co jsi tam zapojil, tak nefunguje. Jak nefunguje? Klávesnice? No. To nevíš? Musíš zapojit odborník. Co, hele, dívej. No jo, hele.
To je prostě... Ukaž? Ty youtuberi si neuměli zapojit počítač. No jasně! Kdo tam? Ahoj! Ahoj, záchrana! Yes, děkujeme. Můžeš být zač? Michale! Na prvnušku? Kao nás zachránila. Pustý. Yes! Ahoj. Čau. Jo. Je tady nepořádek, že? Jeden ti nestačí monitor. Ne, jeden nestačí. Hezky svítí. Že to hezky svítí? Je, děkuji ti, Kao. Růžový. No, děkuji, díky. Michal říkal, že to je hrozný. Fakt, jo, že to je odkolotočíř. Jo, to je hezký. Asus Aura. Teď jsem už objevil, na co tady ten program mám. To nastavuje ty světla. Sleduj, tohle vypadá dobře, kámo. To není nic tak novýho. Máme problém. Tady ty barvy, teďka teda Michal je úplně červený oproti tomu modrýmu, ale tady ten monitor a tady ten monitor je zapojený přes DisplayPort a tenhle přes HDMI a tenhle, když si všimnete tady, tak má jiný barvy, tyhle jsou hrozně vybledlý. I tady, tohle je prostě žlutý, tady je to bílý. A já teďka nevím, jestli to tím... Tak přijde obráceně teda. Tady je to bílý, tady je to žlutý. Tady je to bílý. Je to si ještě tady to kámo, žlutý. A já když si dělám tady z úhla, je to normálně žlutý. Dívej, to když si dělám tady z úhla, je to normálně žlutý. Už jsou ty barvy stejný. Michalovi se to povedlo opravit. Úplně klasický. Vystoupit, nastoupit. Jirku v Majstrši. Tady digitální oživení stačí dát z 50% zpátky na 50%. Ano, nás tady si to ukážeme. My jsme takhle jeli, zvětšovali jsme to až na 80. Pak jsme řekli, no tohle je trošku podobný, ale zkusme dát zpátky. A jeli jsme zpátky na 50 a normálně jsme to uložili a... A je to dobrý. A je to prostě stejný už. Už to konečně vypadá stejně. Yes! Já jsem se lekl. Dobře. Tak a kde je ten Steam? Oh yeah, už se to stahuje pěkně, tak to má být. Dík za pomoc. Jo, za půl hodky jsme zaměli. Jo, za půl hodiny to bylo hotový. Na chvilku se stáv, Michale, to jenom tady tak poladíme a máme s tím už praxi, že zapojovali jsme už hodně počítačů, v Z-ku tři počítače, takže... Já si myslím, že pro dnešek by to stačilo, lidi. Takhle vypadá zatím můj setup, zatím takhle chudej, ale vypadá to fakt velký, kámo. Vypadá to fakt obří, jak tam u toho sedíš. Ano. Ani ruce neroztáhneš. Takhle to tím pánu můj setup. Ještě musím koupit mikrofon, mixák, zvukovku, webkameru, jestli budu používat, popřípadě střihovou kartu, anebo kameru. A já už toho mám dneska dost, kámo, už toho mám dost. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Počítač jsme zapojili, zatím je takovýhle chudý. Když tak mi napište, co bych se měl všechno pořídit, abych na nic nezapomněl. Můžete dát like, odběr. Díky moc, Michale, ještě jednou, že jsi tady stavil a že jsi... But can you do this? Jestli se vám video líbilo, dejte like. Like pro Michala a... Mám se těšit zase někdy příště. Mějte se hezky. Čau! Čau.